Takže my se teďka vrhneme na záznam včerejšího streamu Ondy Mikuly, kde měla být i Shopaholic Adele, nebo respektive Fashion Adele, jo, kde se mělo vybírat na nějakou charitu. Předpokládám, že ta charita byla teda Adela. Jo. Ale místo toho Adela si vymyslela něco, tady jsou nějaké hlasovky. Místo ní tam přišel Pepa, jo, strážce prostě pořádku, ne, tím nemyslím teďka strážce internetu, ale prostě Pepa strážce pořádku. A na konci se podíváme na takovou jako malou a pěknou věc, a to je Adeli odpojili od elektřiny. Jdeme na to. No dobrý, dobrý, dobrý. Ještě teda můžete si těšit na hlasovky od Adele, já teda ještě pustím to, co mi teda posílala, když jsem byl v obchodě, takže... Já to pustím hned tady. Ahoj Oddy, prosím tě, nechtěl bys si dneska večer udělat se vdou stream dueli o úkoly, prosím. Ta Adela prostě, ona už nevěděla, jak ty peníze vyžebrat. Tak jí napadlo prostě, hele, Ondy Mikula má čísla, budou toto, budeme dělat úkoly, vyžebrám něco, bude to super, jo? Byla v prdeli, by si zase udělal ze žehličky výhopsa. No, tím to začalo, pak přišlo dalších 10 zpráv, které jsou jakoby, nejsou nahrady. Prohrám, takže žrát ty granule budu muset, super, když tak budu zvracet, nevadí. A uděláme tu pastu pod ty oči. Ona je zase, podle mě, ona je zase na té zahradě, u těch známých. Jo? Je to jednoznačné. Adela ještě, že ho požádala o ruku toho Ondyho, mě dneska... Počkej, co? Vůbec nedává smysl, co tu píšeš. Ono fakt nemá elektriku, jo? Někdo jí prostě odpojil včera elektřinu, takže jí vypla vypina, prostě shutdown. A Adela měla prostě konec streamu, všechno skončilo. Tam to šlo slyšet, jak jí praskly prostě elektrika. No, na to se podíváme, to bude na konci, jo? Doufám, že to bude možná už v tomhle videu, když tak to dám ze svého videa. Oči. Co mám? A pak si, kdo prohraje, umije sprchovým gelem ty vlasy. Bude to zajímavé. Jo, sprchovým, kdo prohraje, umije si sprchovým gelem vlasy, jak kdybychom to nedělali všichni chlapi. Zajímavý dneska. A kdo prohraje, tak než zaspívá Božka Stavitele. No. Ale vybere se jiná pohádka. Tady prostě jasné vidět toho, že Adela byla prostě tak na dně, že potřebovala nějak vydělat ty prachy. Ale podle mě jí lidi naposílali hodně peněz během toho dopoledního streamu, respektive poledního streamu, kde ona začala brečet a dělat tady tyhle brikule. A v ten moment si uvědomila, že nepotřebuje Ondy Mikulu, aby tam dělala ze sebe nějakou trubku za úkoly. Jo? A v ten moment se rozhodla, že to udělá na vlastní triko, aby nemusela dělat nějaké úkoly. Jídlo budeš na streamu s Míšou, já jí mám ráda. A souhlasíš s těma úkolama. A nebo jeho nápad, ne žádnou pohádku. Kdo prohraje, bude zpívat, kde jsi včera byl. To jsou teda úkoly normálně, to bych nečekal, jo? Když někdo prohraje zpívat. Ale ani ten Ondy Mikula už asi není tolik oblíbený, když tady má, když no, 131 labutí, no. Dostala nápad, co pustit písničku Hafo od Kafu a zatancovat ten tanec. No, hele, viděli jste ten obličej té slečny, co tady je od toho Ondyho Mikuly? Podívejte se na to, jo? Ale umíte si představit, že by Adela tančila Hafo? Nechci nic říkat, ale v ten moment bych se zbalil od toho počítače a týden bych nezapnul stream. Když někdo prohraje zpívat. Jo? Hele, já dostala nápad, co pustit písničku Hafo od Kafu a zatancovat ten tanec. Jo, tam koulí těma očima, jo? Zase si, že vám člověk pošle 10 hlasovek, domlouváte se prostě o všem. Jo, a nakonec prostě, já nerozumím to. Tak bych vzala třeba mop a... Když někdo prohraje, tak zpívá, neměl by po prohře následovat trest pro účinkující, ne pro publikum. Přesně tak, jako jo. Taky si říkám. Dělala bych z toho, že to je můj pes. Ale to by bylo dobrý, kdyby si udělal na ten duel nějakou upoutávku, aby tam přišlo fakt co nejvíc lidí a co nejvíc lidí mi poslalo prostě koiny. A v ten moment tohle jsme neviděli na streamu a já úplně. Aby si udělal upoutávku a aby tam přišlo co nejvíce lidí, aby mi co nejvíce lidí poslalo koiny. A já si tak jako sedíš si, říkáš si, ty ta Adela, ona fakt ty lidi má jenom jako chodící peněženky, ona je vůbec nemá ráda.
Reálně, ona by jediného člověka neměla ráda, pokud by neposílal coiny. No. Jakmile přestaneš posílat coiny, prostě nejsi kamarád. No. Nebudete se kamarádi. No, teď, a to bych mohla, jako dívej. A já ještě jak blbej točím video prostě. Jo, říkám, bude sranda, jo, jako, já to nechápu. Ale, co si budeme, měli to oba dva na prachy, jo. Adela by plnila úkoly, takže by to všechno posílali Ondymu. Ondy by věděl, že za to dostane nějaký bakšiš, takže by do toho šel. Byla by to, jako asi pro nás prosledující by to nebylo nic moc, protože ty úkoly, co vymyslela Adela, to je jako tak level pomocná škola, no. Když už tak nějaké pořádné úkoly, ať si berou příklad prostě z Datla s Čonym, jo, to jsou praví prostě mástři tady na tyhle úkoly. Jenomže, kde by zase Adela hledala svůj zubní kartáček, když ho ještě odstěhování nenašla, a tím myslím odstěhování z Prahy, jo, takže asi tak nějak. Ale říkám, tohle to fakt dám naposled, jo. Jako měla bys toho spíš vážit, že někdo jí tenhle, že uděláme nějakou srandu, že bys toho něco měla, víš co, jestli teda fakt je na tom tak špatně, jak tady všichni tvrdí. Jo. Ale ona si za to může sama, není mi vůbec líto, ani jediná buňka v mojem těle jí nelituje. Kdy vymaš to, musíme to odložit, já si pak zapnu jenom svůj stream na chvíli, abych viděla na prachy, který potřebuju, ale duel dávat nebudu, já jsem nějaká psychicky úplně v prdeli. Jo, vemte si, že on tady ze sebe dělá jako to, že dává příspěvky, prostě týzuje všechno. A princezna se rozmyslí, že no jo, já to nezvládám, o bože, no tak já ne, no tak. Už bych ji odstřihnul a nazdar bazar, už mi nikdy nepiš. A furt dneska jenom brečím, fakt se nezlob. No, takže máme tady nějaký vyjadření. Teďka lidičky, pojďme to rozjet a ukázat Adele, že tady mohla mít krásný duely a... A v tenhle moment, když jsem viděl to, jak tam toho Pepu podporujou, tak jsem doufal, že to uvidí Adela. A Adelko, tím, že vím, že koukáš na moje videa, koukni, o co si přišla, co dostal místo tebe Pepan. Je podpořte i tam. Dívej se na to. A to Pepan tam neplnil žádné úkoly, dívej na to, dívej na to, právě, Adelko. Právě, že ona si to vymyslela všecko a jenom říkáme, tady zase někdo neplní, že něco diktuju. To jako, to, co tam dostal Pepan za randály, to je jako fakt, to všechno mohlo být Adeli, že jo? Nebo něco, no. Tak jako teď vidíte, že sama si určila všecko, kolik to bude, co se bude dít, všecko, no. Taky bych byla psychicky v zádeli, kdyby mi exekutoři ťukali na dveře, na okno klidně v patře a lezli mi domů větrací šachtou jak šváby. No, jako jo, no a tak může si za to sama, že jo, má platit svoje pohledávky. No, Pepe, to, bude, no, to znáš sám, že je to těžký se s ní domluvit nebo vůbec něco s ní vymyslet. Adela je max líná, tak ať to mají jiní. Hele, ne, že bych to Pepovi dvakrát přál, on je taky jako celkem číslo. Ale mě to přijde vtipné právě v tom, že Adela se kouká na moje videa a teď já jí ukážu, pokud by to náhodou neviděla sama ještě. Co mohlo být její, jo? Počkejte, oni mu tam fakt pošlou randál. Že něco si s někým domluvila, jich třeba spolupráci a pak nic. A já jsem jako byl proti tomu. Ne, já to nechápu, to je jako dneska. Dívejte se na to, 3000 coinů. To Adela vydělala za celý stream, podle mě. No. Jako včerejší. Dneska fakt se a on to tu má na jednom dneska duelu. Tak, jako, jak Cero, tak aspoň prostě udělal s kopačkou s tebou dueli. Uděláme to aspoň takový téma, jakože Adel. Tak se vám dobře. Mně se líbí, jak oni se všichni propojují na tom TikToku a dělají mezi sebou duely. A jsou furt kamarádi, pak na chvilu nejsou kamarádi, pak jsou zase kamarádi. To tam je normálně fakt krásné, krásné to tam je. Abych vysvětlil ten hluk, to jsou kolegové, já jsem... A čím to na to? 6000 coinů, které mohly být Adeli a Adela z toho nemá ani coin, ani Windru, jo? To nejlepší jsem si mohl zařídit je vlastně ubytování. Adelko, dívej se na to, nula, nemáš nic vůbec, jo? Ona, tak si spustila svůj livestream, kde si dostala akorát vypnutí elektřiny, jo? Prací a to vlastně přes agenturu, jo, prostě je to ve Škodovce, takže je dobře placený. Já jsem to říkal, že on je na ubytovně, no. A... Kluci, to je prasné žíla na čele, až to uvidí. Ty dva kovy odejdou z těla normálně. Ty jsou dobrý, taky tam pracujou. Jo, takže je to takovej panelák velký. Mám paneláku, takže dobrý, mám tu postel.
takže jsem musel nějak začít a... Toto těší moje jako vnitřní škodoradostné dítě, moje taky, normálně, mě to hřeje na srdíčku, že ty boží mlýny pořád melou, jo? Že se nezapomnělo. Je to určitě dobrý začátek, si myslím. Já jako s tím bydlením jsem spokojený, s tou prací taky, takže dobrý. Říkala, že si brala všechny půjčky, to jsem přišel, no ale já jsem jí říkal a prosil jsem jí, ať se nic nebere. A ať se aspoň podívá, kolik vlastně může zaplatit dohromady. Ale řekla mi, ne, to jsou moje peníze, to je moje věc. Ale to je přesně klasická Adela. Adela si prostě všechno jede podle sebe, nikým si nenechá poradit a pak dopadá tak, že má většině exekuce, nemá na jídlo, pes nevyvenčený, nenaočkovaný, nic. To je prostě, ach jo, tak YouTube ji neviděla. A TikTok asi také ne. A co ty daně? Jako, co teda daně má teďka na splátky? No. Tam má, musí doplatit ty daně, no. Tam má nějakých, na těch daních jí chybí doplatit nějakých 100 000 nebo kolik. No, takže. Ty se jakoby nastěhoval prikni blíž, nebo co lidi strašně řeší, to já nevím, to... To je náhoda, nebo je to, já nevím. No, jako... To jí sousedi vyhodili pojistky, protože byla hlučná. Asi jo. Asi nejspíš, něco, jo. Něco vlastně tu mám třeba nějakou možnost. No, je to jako tam moc pěkný, no. No, tady někdo psal, jako, že se schválně kvůli ní jako nastěhoval. Ne, to ne. 100 tisíc není úplně málo, dobré, na splátky, tak kolik to můžou vyměřit. To se splátky se dávají snad na půl roku děleno 100 tisícem a na jen 10-20 tisíc, 5 měsíců je 20 tisíc, jo, zhruba, takže nevím, zhruba 18-20 tisíc musí zaplatit každý měsíc na splátky. Její volba, jo. Ne, to ne. No právě. Ne. Ahoj Mončo, ne, nejsem tát, já jsem tam byl jenom, vlastně si tam vodní svěci. Ale... Dobře, hele, Pepa nás jako úplně nezajímá, jo. Mě fakt jako ten Pepan moc nezajímá. Já jsem chtěl jenom poškádlit tady Adelu, protože víme, že to to. A pustíme si teda naší shopaholik Adelku. Máš víc moderátorů, ne? Nemám, já jsem je zrušila, protože jsem jim nedůvěřovala. Adela zrušila moderátory, protože jim nedůvěřovala. Holka je super. Už má normálně schýzy z toho, že moderátoři dělají všechno, jo? Sice jde znám teda osobně, ale jako začali jsme se dneska hodit. Co ta výplata z YouTube, když má zablokovaný ten účet, tak až hodí při 15 až 20. dne v měsíci? Ne, YouTube výplata chodí mezi 21. a 26. v měsíci, jo? A když ta YouTube výplata přijde, tak jestli tam má zablokovaných třeba ty 4 tisíce, co se jako líklo na internetu, tak ty 4 tisíce se jí odečtou z toho a ten všechno, co má navíc, tak s tím může normálně disponovat, jo? Ona dělá strašnou hysterku tady z tohohle. Ale to jí nezablokujou celou výplatu, prostě jenom to do výše toho zablokování. Hodně psát. Tak ona mě, já to tady nechci prostě říkat, ale ona mi v soukromí jako pomohla s něčím, takže... Počkej, cože? Holka, co pomohla s penězi? Jo, aha, jo, to je zase někdo, kdo pomáhá Adele jako to, jo? Počkejte, slyšíte to? V životě máme jednu jist. Tam na ní někdo zvoní. Teďka tam na ní někdo zvoní. Tam na ní někdo teďka zvonil, slyšeli jste to? Samice toto fakt, že jo? Ježišmarja. Toto je bez zvuku? Jo, asi kvůli copyrightu, jo, ať to nemá copyright. To úplně asi nepotřebuju. Tam není slyšet to, jak vypnou ty pojistky. Takže, uno momento.
Dámy a pánové, tady máme tu lepší verzi. Tady máme tu lepší verzi, kde jde slyšet, jak vypnou ty pojistky. Jo? Takže se připravte na to. Poslouchejte pozorně, jo? Jo? Slyšeli jste to? Jak vypnuli pojistky? Prostě jak to celé cvaklo? Cvak! A prostě Adela bez proudu, bez vypiny, bez čeho. Adela podle mě potom chodila svíčkama. Cvak a konec, jo? Pro ty z vás, jo? Si Adele vypnuli proud. Cvak a konec. Konec Adeli. Klik a konec. Přesně tak. Pošlete tady klikačku. Pojďme klikačku tady do chatu. No. Cvak a konec. Takže Adele vypnuli proud. To úplně zní, jak když prostě vycvakne elektřina v celém bytě, jo? Úplně, stejný zvuk. Skoro. Příjemné cvaknutí. Podle mě Adela byla celou noc pod mě. Ta hledala podle mě po čtyřech postel, aby se tam vůbec toto... Kolik to bylo? 23.55. Pět minut do půlnoci, jo? A Adele prostě vypnuli už to. Už na ní neměli nervy, tak ji prostě vypnuli proud a jde do ryci. Cvak! Adela konec. No. V ten moment se prostě všechno zastavilo a prostě Adela skončila na tom, na TikToku. Cvak! Cvak a píka ovka lohotka. To podle mě. Hej, umíte si představit? Ty kráso. Ale vemte si, že kdo jí to potom nahodí, ty pojistky? Ta podle mě druhý den okamžitě, jestli nechala zapnutý ten TikTok duel a jí se vybil telefon, tak ona si potom nemá ani jak nabít. Rozhodně neumí sama nahodit pojistky, tomu nevěřím, že ona by uměla nahodit pojistky. V ten moment ona bude úplně, ale úplně mimo. No nic, tady máte tak, jak Adele, prostě asi nejspíš soused, podle toho, jako víš jak, do 5 minut do půlnoci ona tam řve, dělá bordel, se nedivíme. No, anebo prostě buď soused, anebo duch jí vyhodil pojistky, Adela byla bez proudu, takže dnešní noc měla černý dýchánek, jo. Prostě pod mě a maximálně si asi zapalila ty jenký svíčky, co má za sebou, jo. To bych řekl, že bylo takové největší pravděpodobnost, jo. Takže se mějte, uvidíme se nějakého dalšího videa, nebo přijďte na stream, jo.